Takže pan Hujec, dneska se mu bude hodnotit zápas na Kopaně dobře, neboť jeho tým Sokol Živanice tady vyhrál 5-1, takže co k tomu? Výsledek superový, myslím si, že jsme první poločas předvedli kvalitní hru, takovou, kterou chceme předvádět. Druhý poločas už za stavu 4-0 jsme trošičku polevili a ten zápas se potom vyrovnal trošičku. No. Živanice po třech sezónách na špici míří za postupem, letos už definitivně? No tak chceme hlavně hrát dobrý fotbal, ten postup je jakoby něco navíc. Takže vám budeme přát, ať se to podaří a dneska jste na Kopaně předvedli výborný výkon, zatím nejlepší, co tady byl a ať vám to vyjde do čtvrtice teda. No, děkuju a snad se to letos podaří.